Dobrý podvečer, vážení přátelé. Je pondělí a já jsem tady znova pro vás s pořadem nad dopisy posluchačů. V první řadě navážu na to, co jsem avizoval v pátek. V loni v srpnu bylo setkání vlastenců uspořádáno na zámku v Příčovech. My jsme tam jako svobodné rádio byli a byli jsme nadšení. Za prvé byli tam skuteční odborníci, byli tam vlastenci, byli tam lidé, se kterými zrovna jako nesouzníme, ale v rámci objektivity a širokého pásma názorů jsme to brali. Byl tam jeden jediný politik a byl to Jarda Foldina, který už tehdy ovšem ani nebyl brán jako člen sociální demokracie, ale jako rebel, protože on se vymezoval velmi proti směřování té strany. Nicméně byla to akce velmi povedená. A já jsem se osobně a celé, celý tým Svobodného rádia jsme se na toto setkání letošním roce velice těšili. A velice jsme čekali na to, kdo bude hovořit. Od Petra Humpla jsme věděli už předem, že ti, kteří hovořili v loňském roce, by tam neměli být a měli by tam být ti, kteří tam sice někteří z nich byli, ale nehovořili, tak aby se dala, dal prostor někomu jinému. Takže jsem se pídil po tom, kdo by tam měl být. A jako první mi přišel tento, tento seznam diskutujících. U, bylo, se, bylo upozorněno, že ten program je ne ještě není zcela definitivní. <kly> Bylo tam, byly tam čtyři panely. První panel, říkám znova opakuji, aby nedošlo k Mílce, byl to první nástřel programu s lidmi, kteří byli osloveni. Takže první panel zahraniční a bezpečnostní, bezpečnostní politika měl moderovat Tomáš Doležal, což je asistent poslance SPD Jiří Kobzy. Jiří Kobza tam měl hovořit v, tom, v tomto panelu na toto téma. Dále tam měl být Jaroslav Štefec, Marek Obertel, Jiří Weigl. Druhý panel byl vzdělání rodina Výchova. Moderoval Petr Žantovský, nebo bude moderovat. A panelisté Petr Bahník, Michal Semín, Václav Klaus Mladší, profesor Kalvach. Pak se k tomu vyjádřím. Třetí panel civilizační perspektivy moderovat Petr Hampl a panelisté Jozef Skála, Petr Hájek, pan Robejšek, Jan Keller a filolog Hejlek. Čtvrtý panel byl právní-neprávní stát měl moderovat Stanislav Novotný, panelisté Alena Vytázková, Igor Němec, Zděnek Chytra a Radek Novotný. V prvním řadě mě zarazily několik věcí. V tom prvním panelu zahraniční a bezpečnostní politika tam nemám až na jméno Jiřího Weigla, což byl a je úzký spolupracovník Václava Klauze staršího a samozřejmě zarytý ODS z 90. let klientelistická strana, podílející se na rozkradení republiky ve výši 2,5 až 3 bilionů dolarů, korun, mezi dvěma třemi biliony korun ve velké privatizaci, tak to mě zarazilo. Když jsem se podíval na, druhé, na druhý panel, tak mě zarazilo jméno Petra Bahníka. Petr Bahník je předseda hnutí DOST a je uváděno, že je historik. Já jsem byl na několika mítincích SPD, kde tento člověk vystupoval, ale nikdy jsem jeho vystoupení nepouštěl do éteru. A jedno z toho jednoho jediného důvodu. Za poslední tři volební období, kdy jsem kandidoval do městského zastupitelstva, tak Petr Bahník vždycky proti mně psal lži, nesmysly, a pak se dokonce při tom posledním, předposledním, to bylo v roce 2014, vyjádřil naprosto jasně: Budu rád, když kapolvi seberu aspoň 200 hlasů. Důvody neuváděl. Zkrátka osobní nenávist. Jenom protože jsem měl úplně jiný pohled na katolickou církev. Já katolickou církev zásadně odmítám. A on je katolík. Takže už toto jméno mě zarazilo. Pokud by tam byli všichni dobří řečníci a byla to akce, která by opravdu byla stejně dobrá jako ta loňská, no tak bych tam tomu pana Váhníka zkrátka nedával. Měl eh, diskutovat Michal Semín. Michal Semín je poměrně opakujícím se hostem našeho rádia, nic proti němu nemám, je to výborný, výborný chlap, má, má dobré názory. I když se spolu rozcházíme, co se týče názorů na Mariánský sloup, protože je taky katolík. Ale já jsem tolerantní, tak mi to nevadí. Já se s tím o, o církvi nebavím. Ale dále tam byl Václav Klaus mladší. No, a k tomu něco musím říct. Václav Klaus Mladší není vlastenec. Protože podívejme se na program a na vyjádřování Václava Klauze Mladšího. Je zásadně proti všemu zásadnímu, co prosazuje SPD a co prosazují já osobně už 25 let. A to je referendum Maximální přímé volby, odvolatelnost a trestnost politiků, <kly> opuštění Evropské unie, vždyť jsem horoval proti ní ještě před samotnou volbou. Opuště, je proti opuštění, protože to prohlásil, že v souhlasu se svým otcem považuji uvažování o opuštění Evropské unie za dětinskost. To je naprostém rozporu s vlasteneckým, většině, většinou vlasteneckých y, lidí. Dále pan Klaus prohlašuje, že je zásadně proti přímé volbě prezidenta, protože lidi jsou, on to tak neřek, ale dá se to tak po, vysvětlit, příliš loupí na to, aby dokázali odpovědně zvolit odpovědného a z toho správného prezidenta. Je zajímavé, že usiluje o hlasy stejných lupáků, kteří zvolili Miloše Zemana, tak on o ně usiluje teď, bude usilovat ve volbách. Václav Klaus a jeho trikolora je zásadně proti existenci minimální mzdy. Je zásadně proti všem prvkům přímé demokracie. Nedokáže si představit, že by Česká republika vystoupila z NATO tedy všechno to, co spojuje současné vlastenecké strany, to jsou jevy, které nás, které nás vlečou do područí, do područí Německé čtvrté říše a toto všechno Václav Klaus prohlašuje. Takže jakmile jsem přečetl toto jméno, tak jsem říkal, já tam nemůžu, nemám co dělat. E, další panel, tam byl uveden a znova říkám: je to ten původní panel. Měl to moderovat Petr Hampl. Nic, Petr Hampl je skvělý chlapík, skvělý klub, má, je to pravidelný host našeho rádia. Stejně tak Josef Skála. Petr Hájek má správné názory, co se týče Evropské unie, už má méně správné názory, aspoň z mého hlediska, co se týče NATO, a zásadně se s ním liším, co se týče. Eh, mariánského sloupu a, a eh, protože on je také katolík, bykotní <coughs> a vidí tam kult Marie, Pany Marie, když to já v tom vidím ponížení českého národa německou, potažmo Habsburskou mocí. Tak, Robejšek, Petr Robejšek. Jeho projekt realisté nevyšel, již do toho jeho ten milionář dospívan nalil moc peněz. Nevyšel jenom už i z toho důvodu, ve volbách zcela propadl, protože to byla banda oligarchů, banksterů a různých těchto manažérů nadnárodních korporací. Tehdy, když s tím poprvé vylezl s tím projektem Realisté, tak jsem si vytypov, vypsal všechny zakládající členy a v pořadu jsem hovořil o jejich kurikulu Vité. Všechno to bylo, byli oligarchové, kteří chtěli se dostat pomocí voleb, pomocí hlasů lidí, poličů, se chtěli dostat na ta důležitá místa a ovládat ekonomiku, o prachy se jednalo. Takže Petr Robejšek je pro mě nepřijatelný. Petr, pak tam bylo jméno Jana Kellera, Jan Keller je sociolog, má skvělé články. Mám k němu takový nevyjasněný vztah, protože několikrát v době svého působení svého působení v Evropském parlamentu jako nezávislý za ČSSD hlasoval tak, že se mi hrůzou stávali vlastně na hlavě. Dvakrát to potom v článcích vysvětloval omylem nebo že se spletl a tak dále. Dále tam je filo, filolog pan Hejlek. O tom člověku nevím. A potom právní, neprávní stát, který měl moderovat Stanislav Novotný, tak tam byla uvedena Alena Vytázková. O Aleně Vytázkové já vím o tom, že ona bude usilovat pravděpodobně, bude kandidovat na prezidentku. A já bych ji nevolil, protože i když bojovala jako lev, jako ředitelka energetického regulačního úřadu, tak předtím se celá léta živila jako soukromá firma právě poradenstvím při zřizování fotovoltaických elektráren. Takže změnila, potom jak mě dostala úřad, se změnila. Já osobně bych ji nevolil. A hlavně, Igor Němec. Igor Němec je kovaný ODS, staré ODS. Byl to minister, myslím, že spravedlnosti, nebo minister za klauzový vlády. Posléze to byl povodňový starosta Prahy, který v poledne tvrdil v městském rozhlase a ve veřejném, že se Pražané nemusí obávat, že Vltava kulminuje právě v těchto dobách a nic se tak hrozného nestalo a v příštích hodinách, že bude klesat. To prohlásil pan Igor Němec. Okamžitě reagovali všichni hydrologové nebo ti pracovníci v té hydrologii, kteří právě naopak varovali, že ta kulminace přijde ve čtyři odpoledne a že se má ta Hladina zvednout ještě o dva metry. Takže toto bylo prohlášení naprosto sesné. Opravdu za ten čas zaplavila vertava polovinu Prahy, nebo velkou část Prahy. Pan Igor Němec, když byl, nebyl zvolen potom už jako primátor Prahy, no tak se uchytil u neziskovky. Jak jinak, že? Státem placené neziskovky. A jmenuje se to úřad na ochranu osobních dat. Od té doby jsme o něm neslyšeli. A ejhle, teď tady máme trikoloru, což je restart ODS pod tachtovkou obou klauzů z 90. let. A o co se jedná těm obrozeným ODSákům v trikoloře? Vážení, o nic jiného než korun. Protože podle toho šíleného, zadlužený těmi eurobondy, které budeme splácet do roku 58, tak tady budou na různé projekty, pseudoprojekty a já nevím na co všechno, vyčleněny strašivé peníze, 100 miliard korun. A tito pánové, včetně pánů Klauzu, vidí najednou jako supy kořist. Nestačilo jim, že zničili to, co jsme budovali tady 40 let a, a díl, <kým> že se to rozprodalo za hubičku, zničilo, že tady nemáme nic a protože už nemají co krást, už nemají co privatizovat, tak budou privatizovat eh, eurobondy, evropské dotace různými pseudoprojekty a vymýšlenými nesmysly a proto se vznikla trikolora. Pro nic jiného dostat se opět k moci rozhodování a ulupování si z toho státního cecíku co nejvíce peněz. Proto se tam objevil i pan Igor Němec. Jinak celá léta jsme neslyšeli jeden jediný výstup z, této, z tohoto úřadu pro ochranu osobních dat. Dále tam měl být Zděnek Chytra a bude, což je skvělý člověk a byl měl tam být pan Radek Novotný, docent Radek Novotný, který je známý jako bojovník proti zlodějně, zlodějně vody. A okamžitě, jakmile vyšel tento první, ještě nescela definitivní seznam panelistů, tedy při tak se ozvalo na Facebooku toto prohlášení. Vážení příznivci trikolory, dovolujeme si vás pozvat na vlastenecké setkání na zámku v Příčovech u Sedlčan v sobotu 15. 8. 2020. Informaci naleznete níže a v příroze. Děkuji. S pozdravem, Václav Klaus, mladší. Vážení přátelé, a toto. Pak se mi dostal ještě jeden. Jeden uh, mail. A ten byl o tom, že mm, já se na to hned podívám. Tak. A ten byl také z Facebooku. A bylo to... A ježiš, teďka mi to chtěli přihlásit. No, tak tady na tom mi to nepůjde. To bylo od nějakého místního združení Trikolory, která tam své příznice zve na vystoupení Václava Klauze do Sedlčan, teda do Příčov u Sedlčan a je tam úplně dole na tom odkazu cedulka pořadatel příznivci Trikolory Prahy 2. Nebyla to pravda. Nebyla to pravda. Jenomže pak mi přišlo znovu pozměněný <coughs> pozměněný e, seznám vystupujících. A já se na něj podívám teda. Tak, a znova říkám, to minulé setkání bylo velmi dobré. Paní pořadatelka a majitelka zámku, paní doktorka Alice Tomková, dostala už také nějaké informace a vydala toto. Vlastenecké setkání se uskuteční 15. srpna 2020 opět na zámku Příčovech. Druhý ročník vlasteneckého setkání na zámku Příčovi u Sedlčan, tentokrát pod záštitou prezidenta Miloše Zemana, se uskuteční v sobotu 15. srpna 2020 a tak jako v loňském roce i letos se očekává účast osobností veřejného života. Přijedou spisovatelé, umělci, vědci, politici a další. Cílem je spojit všechny, kterým jde, náš, jde o náš stát a odkaz našich předků napříč politickými názory a sociální skupiny, skupinami, a strávit tak den s lidmi, pro které není slovo vlastenectví prázdným pojmem. Do odborných diskuzí, které v rámci vlasteneckého setkání proběhnou, vystoupí mimo jiné historik Petr Bahník, šéf Petr Hájek, filolog Jiří Hejlek, profesor Pavel Kalvach, poslanec Jiří Kobza, expert na ochranu osobních údajů a bývalý ministr a primátor Igor Němec, člen Rady Národní domovrany Marek Obertel, doktor ze Skála, bezpečnostní expert Jaroslav Štefec. Podrobný, podrobný program najdete dole, tady uvádí paní Tomková. A tento, tento by měl být pravdivý. Takže v prvním panelu zahraniční a bezpečnostní politika tam nedošlo v podstatě, došlo k jedné, k jedné změně. Bude to moderovat Tomáš Doležal, tedy asistent poslance Jiřího Kobzy. A Jiří Kobza, poslanec SPD, bude mít referát. Dále bude diskutovat Jaroslav Štefec, Marek Obertel a nově na nátlak možná i Sobodného rádia i pan Martin Koller. A já mám informace, že ten nátlak jsme kvůli Martinu Kollerovi prováděli poměrně dost masivní, takže byl osloven a slíbil účast v pátek. A toto mi přišlo v neděli, to znamená, že na poslední chvíli. Ve druhém panelu vzdělání rodina a výchova, kterou bude, které budeme moderovat Petr Žantovský, bude vystupovat zmiňovaný Petr Bahník, nově Viktorie Hradská, což je dramaturgně politička. A když jsem si ji chtěl vygooglovat, tak jsem tam neměl vůbec, jsem se tam nedozvěděl vůbec žádné podrobnosti. Zkrátka, tam není nic. Akorát jsem se rozšetl o jednom článku, že odsuzuje Istanbulskou úmluvu. Že by to byla cesta do zkázy. Zaplať mu za to. Ale potom Václav Klaus mladší a pan profesor Kalvach. To je, pokud se nemýlím, už tam byl v loni a vystupoval s tím, že připravuje se svými studenty fung novou ústavu paragrafovém změní. Já jenom připomenu, že těchto lidí, které, které psychologové a psychiatři nazývají lidmi s mesiářskými komplexy, takže takových lidí, kteří připravují u novou ústavu, těch je, těch je strašně moc. Slováci by řekli neurekom, a já to považuji za nesmysl. Podívejme se, třeba Ústava Spojených států funguje od roku 1800, já nevím, 250 let a řeší se ta modernizace jenom dodatkami různými, dodatky. A tady každý chce dělat novou a novou ústavu. Jako kdybychom nemohli tam to dělat tím směrem, jako jdou Spojené státy, ale hlavně. Naše ústava se stala trhacím kalendářem. Počínají ústavním soudem a všech všim možným, protože se na ní a na její ustanovení vůbec nebere vzřetel. A to ani politiky, ani, ani soudní mafii, vůbec se na to nebere vzřetel. Takže a navíc tam pan Kalva hovořil v Loni. Tak Třetím panelu civilizační perspektivy moderuje Petr Hampl a referáty by měly mít Josef Skála, Petr Hájek a Robejšek. A buď pan Hejlek, filozof, anebo Jan Keller, tady je v závorce. Já osobně ne, nemám nic proti, samozřejmě Josef Skála to je jasný, ten je, ten je dobrý. Nemám nic proti Petru Hájkovi. Ale o panu Hejlekovi neznám vůbec nic, o, o, o panu Janu Kellerovi jsem mluvil, a mám proti Robejškovi. A teď by tam měl být poslední panel. Právní a, nestá, a neprávní stát, e, Istambulská úmluva, a moderuje Michal Semín, a bude hovořit Ben Kurás, Igor Němec, Zjenek Chytra a Monika Pilony. A teďka vám řeknu, vážení přátelé, jednu věc. Po tom, co se Stanislav Novotný a docent Radek Novotný dozvěděli o některých jménech, které tam se objevily a kteří tam jejich nositelé budou hovořit, tak od této akce ustoupili. Stanislav Novotný měl moderovat a četl jsem to v tom prvním původním. V původním návrhu měl moderovat právě tento právní neprávní stát. S Radkem Novotným jsem včera hovořil hodinu. Byl rozřavený do běla. Tato akce měla být čistě a politická. Neměli tam být politici. Jsou tam dva Jiří Kobza, Václav Klaus Mladší, ale je tam i kandidát na senátora za trikoloru. Tak jaká pak a političnost. Takže a další věc. O tom, že to bude, že byl osloven, že byl osloven Václav Klaus mladší, když se dozvěděl o tom jeho kamora, tak řekl, takže je potřeba, aby tam byl i on, aby to bylo vyvážené. Byl odmítnut. Zájem projevil vystoupit na tomto setkání i Ivan David byl odmítnut. A já se ptám, proč tam může vystupovat člověk, který má do vlastenectví asi tak daleko, jak jsem říkal, jako já k jaderné fyzice, Václav Klaus mladší, a o skuteční vlastenci tam nesmějí být. Václav Klaus mladší nedávno v parlamentních listech se ostře pustil a ošklivě pustil do Tomia Okamury, když o něm hovořil, jako o jakýmsi podnikateli, jak, jakýmsi japonským podnikateli. Pan Václav Klaus mladší byl sedoškolským učitelem matematiky, jestli se nemýlím, a měl by si zopakovat zeměpis základní školy nebo základního stupně. Protože pokud mě paměť neplete, zlín není v Japonsku. A právě ve Zlíně se narodila maminka Tomia Okamury a proto Tomio Okamura má české občanství. Tak jaký pak japonský. O tom, že Kauzovi se dřív jmenovali Pružinský, se taky nemluví. Proč Václav Klaus mladší dehonestuje, rasisticky dehonestuje e, politika, který se do politiky vypracoval vlastním úsilím, vlastní pilností, vlastními schopnostmi, mnohem dříve, než díky svému jménu pod prezident Klaus se tam dostal pan Václav Klaus mladší. On tam totiž přišel v roce 2017, do té doby v politice nebyl. A na rozdíl od, od Václava mladší mladšího Tomio Okamura, když chtěl kandidovat do Sněmovny v, předcho v předchozích volbách, tak se vzdal politického, politické trafiky v Senátu, protože zjistil, že to je na nic. Můj měl tam šest let, tam měl pohádkový život. A vzdal se toho a šel do boje, a nevěděli si, úspěje. A Václav Klaus si dovolí říkat o jakémsi rasistickém podnikateli. Václav Klaus, Tomio má handicap. Je na půl Japonec. Jinak je to vlastenec par excellence. Nikdo slušný by na to neupozorňoval. Já jsem se nikde nedočetl a nikde jsem neslyšel o tom, že by se někdo, ani odpůrci Václava Klauze mladšího, že by se zmiňovali o jeho tělesném handicapu. A taky by mohli. Například moje babička, když mi když bylo, já nevím, 8 let, tak mi říkala, protože tam byl taky jeden pán takovýhle, a byl to zlej člověk, díky pro tu, tu, proto, že byl takhle postižený, tak říkala: Pamatuj si, křivá huba, křivý charakter. Nikdy se nikdo takto do Václava Klauze neobul. A on, člověk, který má naprosto rozdílný program a názory, než se v podstatě. Projevují vlastenecké strany, a to nemyslím jenom z PD. Stejné vlastenecké vlastenecký program mají i malé strany, které nemají šanci se dostat, ale mají je, a on ne. A on se tam cpe jenom kvůli tomu, aby buď on, anebo jeho otec obsadili křeslo prezidenta. A on, dneska jsem četl na banneru trikolory, že teď na podzim chce ovládnout všechny kraje trikolora a příští rok chce ovládnout sněmovnu. A to je důvod, proč jde Václav Klaus Dobříčov. Já mám z doslechu, nemám to ověřené, tak nebudu říkat, kdo ho pozval, a nebyl to z organizátorů Petr Hampl ani, ani pan Stanislav Novotný, ale toto je důvod, proč svobodné rádio letos do Příčov nejede a nebudeme dělat přímý přenos z tohoto, z tohoto setkání. Je mi to líto, ale nebudu dělat propagaci Václavu Klauzovi mladšímu a jeho trikolóře. Protože tisíckrát muži říct, můžu, známe, jak fungují média, tisíckrát se může říkat, Žádná trikolora to nefů, ne, neorganizuje. Není to akce trikolory. Ale na Facebooku a v médiích to tak bude prezentováno. A je milí to všech vlastenců, skutečných vlastenců a našich přátel, kteří tam vystoupí, že budou, že budou takhle neříkám, že budou stoprocentně. Ale obávám se, že mohou být zařazováni do. Podporovatelů, skrytých podporovatelů trikolory. A věřte tomu, a já jsem o tom přesvědčen, že takhle to prezentovat budou ty trikoloristi. Protože oni tím, co uváděli na svých Facebookích a běží to všude, ukradli tuto nádhernou vlasteneckou akci. A z tohoto důvodu, že nebude Svobodné rádio podporovat antivlasteneckou, antinárodní, pro, řekl bych, pro globalizační stranu, která tam se snaží dostat jenom kvůli tomu, aby mohla uchvátit a ovlivňovat 100 miliard korun, tak takovou stranu a takové, takové, řekl bych, takovou akci, na nichž vystupuje tento člověk, my podporovat nebudeme. Já jsem mluvil se všemi známými našimi, ze všemi a můžu vím, vám říct, že mě potěšil Petr Hampl dnes před dvěma hodiny, hodinami, když mi řekl, že příští rok to bude opravdu bez politiku, že tam budou opravdoví vlastenci. Proč? Říkalo se, že nebudou hovořit ti, kteří tam hovořili v loni. Ano, uh, hovořila tam paní Viktorie Hradská v loni. Hovořil tam pan Kalvach. A dále. Hovořil tam Ben Kuras, i když proti němu nic nemám. Takže proč tam nebyla pozvaná Lenka Procházková? Proč tam nebyl pozván Jaroslav Vašta? Dalo mi to dost velkou práci, aby tam byl pozván Martin Koller. Mluvil jsem i s Markem Obrtelem, který byl, mluvil jsem s Jiřím Kobzou. Jiří Kopza řekl, že právě proto, že si to bude chtít ukradnout, ukradnout e, trikolora, a ona to udělá, tak proto tam musí být jako protiváha. Ale tam měl být Tomio Okamora, když tam je předseda trikolory. Takže to je věc, kterou jsem chtěl říct, proč my nepojedeme do, do Příčov. A pokud, když jsem mluvil se Stanislavem Novotným, tak Stanislav Novotný byl rozčilen stejně jako já, podle některých men, a to tam měl být ještě, to tam měl být ještě pan Jiří Weigl a já další, tyhle ty, ty tam nakonec nebudou. A vidíme to i z toho, že tu ten čtvrtý panel, Istanbulská, ne, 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 ne. Právní, neprávní stát měl moderovat původně pan Stanislav Stanislav uh, Novotný a Michal Semín měl být v jiném panelu jako, jako přednášející. Michal Semín tam hovořil i v loňském roce, a byl výborný. Uh, jak vidím, podle tohoto posledního modelu, uh, tak tam radši Stanislav Novotný nepřijede. A já mu tleskám. Budu mu volat zítra a budu se chtít na příští týden s ním popovídat v rádiu. Je mi líto toho, že se tam zúčastní další naši přátelé, skvělí lidé, zdeněk Chytrá, Monika Pilony je to jejich rozhodnutí, mají o tomu své asi soukromé důvody. Já jenom říkám, za sebe a za všechny ze Svobodného rádia, teda konkrétně nemůžu říkat za všechny, protože jsem se všemi našimi členy nehovořil, můžu říct, že za mě, Soňu Zikmundovou, Martina Dukáta a Ivetu Richtaříkovou, můžeme s, m, prohlásit, že my bychom na této akci v tomto obsazení nikdy nevystupovali a nikdy se jí nezúčastnili, právě proto, aby nás nikdo nemohl použít jako stafáž pro reklamní účely protinárodní trikolóře. Trikolóry. Takže to je, vážení přátelé, k tomu, co jsem chtěl říci, proč nebudeme letos přenášet, přenášet příčovi. Je mi to líto už jenom kvůli, kvůli paní doktorce Tomkové, je mi to líto kvůli Petru Hamplovi, ale domnívám se, že pozvat na setkání vlastenců Václava Klauze mladšího je výsměch všem skutečným vlastencům. Tak vážení přátelé, to bylo o tomto, co jsem chtěl hovořit a já se ještě e, podívám, jestli jste mi neposlali nějaké e, další tým. No a pak tady máme ještě e, další takovou velmi důležitou zážitost, ale tou se nebudu teďka nadávat. E, tak nebudu zabývat, tedy nenadávat, ale zabývat. A to je, že se světoví lékaři postavili proti tomu humbuku, který se dělá s koronavirem. Já jsem oslovil zatím po mailu paní doktorku Soňu Pekovou. Chtěl bych, jestli by od pátku tohoto pátku za týden nemohla, neměla chuť se potom zase o tom koronaviru popovídat, protože je skvělá uvidíme jak se na to bude tvářit a takže o tom teď zatím hovořit nebudu. Ale už mi tady už mi tady e, píší lidé o tom, že který jsem to tady měl. Lalalalala. Teďka nevím, teď mi to tady uteklo, který píší o tom, že se pozastavovali na to. Jo, tady tady. Píše jeden náš, jeden náš posluchač známý, často volá Petr z Dětkasu, že protože pravděpodobně to byl Žantovský, kdo pozval Klauze, protože on, Žantovský, má velice blízko k Vásobu Klauzovi, dělal mu dokonce v době jeho prezidentování tak jeho týmu poradců, nějakého šéfa, tak píše Dětkas, tak přece ten Žantovský a je jeho ambice. To už minule se tam choval přehlíživě a šlechce arrogantně jako hvězda. Řeknu, co tam udělal. Je mi líto Petra Hampla, považuji ho za dobráka a poctiváka, ale nedá, nedá se nic dělat, toto smrdí podrazáctvím a tou přehlíživostí. Je to obrovský inteligentní chlap, tak si musí ta rizika uvědomat dopředu a umět jim předcházet. Každopádně si ho začínají brát tak trochu jako rukojmí. Někdy v září je dokonce pod trikolorou nakladně v restauraci na Slovance, a předtím dokonce tady kousek mezi námi s trikolorou hozním bezděkovce, bezděkově na minigolfu, mimo jiné. Snad alespoň některým dojde, od své ve skutečnosti asi může jít nic pro spodních 10 milionů. Asi budu reagovat stejně jako vy. Klausum, roští a kompar dělat rozhodně nehodlám. Zkušeností je dost, stačí se kolem sebe porozhlednout aby se pak chlubil a vystavoval fotky, kolik na jejich akci bylo lidí, to nemám zapotřebí ani jako ten jeden pěšáček. Tak dobrý večer a díky moc. Petr z Dětkasu. Ano, takže pro mě tato informace, že by měl být Petr Hampl jakoby jsou tři v akci, akci tri koloru, tri na, akci trikoloru, trikolory nákladně, vím, kde ta hospoda na Slovance je, a bez je kousek vedle nás, tak já se ho na to zeptám. Pana Petra Hampla se na to zeptám a já se taky domnívám, že Petr Hampl je obrovsky chytrý chlap, neskutečně chytrý, ale jako každý vědec je trošičku naivní a věří, že Trikolora je vlastenecká strana, je to zásadní omyl. Je to zásadní omyl. Tak. A teď ještě bych tady měl jednu, jednu záležitost. Dnes by měla vystoupit poslankyně Tereza Hyťová na jiném rádiu, které vždycky bere odpadlíky od SPD, protože jak může, tak SPD škodí. Paní Hyťová, tam ten, ten, název, co mi přeposlal, zase někdo z vás mi to přeposlal, nebo Martin Dukát mi to přeposlal, tak to je, že bude srovnávat, že její přechod do trikolory vadí, ale přechod, přechod k Foldiny do SPD nevadí. Jsou tam totiž zásadní rozdíly. Zatímco Jaroslav Foldin za Jaroslavem Foldinou, který byl, je v ČSSD 30 let a stoupil tam, když ČSSD měla 2,3% nebo 3%, a věřil, že to je strana pro deset spodních milionů, tak jak to říkával Miloš Zeman, ostatně to byl i důvod, proč jsem do ČSSD stoupil já, že to je strana pro spodních 10 milionů lidí tady u nás a jako protiváha elitářské korporátní ODS, -e, na kterou samozřejmě navazuje, navazuje její restart, který si dá jméno Trikolora. A on přešel po dlouhodobých rozepřích s tím a snaze, aby se sociální demokracie opět vrátila tam, kam, kde byla několik desetiletí a téměř sto let. Já mám dojem, že sociální demokracie je tady 120, 121 let, nebo jak dál, no? no a převážnou část toho byla pro lidi. Faktem je, že potom se nechala sežrat po 48. roce KSČ ale tak. A Jaroslav Foldina byl vždycky člověk, který se dokázal rvát za lidi. A je tam jeden velký rozdíl. Jaroslav Foldina nepřešel jako člen SPD. On je nezávislý poslanec a jako nezávislý poslanec vstoupil do klubu SPD, protože jinak by nemohl nic v podstatě prosazovat. A hlavně, pan Jaroslav Foldina, kdyby zůstal, byl v ČSSD, a to je hlavní důvod, o kterém hovořím, tak by tuto vě se do sněmovny dostal, pokud by teda sociální demokracie dostala 5%. Protože jeho jméno přitahovalo ze sociální demokracie nejvíc preferenčních hlasů. Paní Hyťová, nebo slečna Hyťová, oproti Jaroslavu Foldinovi ještě neudělala vůbec nic. V politice je dva a půl roku. Předtím jsme ji vůbec neznali. A ona neznala vůbec tady ten, to politické dění. Je to přesně tak, jako je to s většinou mladých lidí, když se dostanou velice mladí do významné funkce. Narostají jim řebínek, myslí si, že jsou geniální, myslí si, že vědí zba všechno a přitom ani netuší, že nevědí zbla nic a dělají takovýhle blbosti a trefují se do lidí, za kterými je 30 letá práce. A to mě vadí. Já jsem osobně vždycky prosazoval, že na volitelná místa by se měli dávat lidé starší, kteří mají už vyhraněné, za prvé vyhraněné názory a za druhé mají vyřešený život. Oni nemusí hamtat peníze, aby se zabezpečili. Což u těch mladých vždycky hrozí. A to je ten důvod odchodu paní Hidhové. Protože ona vůbec nepracovala ve svém mateřském ústeckém kraji, ale chtěla být předsedkyní a pravděpodobně ji nezvolili, protože a byla uražená ješitnost. Navíc, když ona předkládala ještě přednedávnem na tiskové konferenci, Nějaký, nějakou změnu nebo novelu, novelizaci zákona školského a tak dále, tak jí s tím pomáhala celá SPD. A zanedlouho poté, co s tím vystoupila na té, a je to ještě na, na YouTube, ta konference ta se dá najít, tak ohlásila, že vystupuje a že jde do Tricolory. Ale proč? Ono totiž, ona měla, velmi nízkou účast na jednání ve sněmovně. Protože oni, ty poslanci, ať pracují nebo nepracují, nepracují tak na rozdíl od všech lidí pracujících v jakýchkoliv povoláních, tak oni nemusí pracovat a peníze mají zajištěné. Tak tam nechodila. Ano, jsou tam poslanci, kteří tam měli také absence, například Jiří Kopsa, který většinu, teda když je doma, tak tam je samozřejmě, ale hodně často bývá v zahraničí, protože je v té Evropské radě těch, těch pověřenců. Nebo Tomio Okamura, který jako místo předseda sněmovny a předseda hnutí vede řadu jednání, které jsou naplánované i třeba když se zasedá sněmovna, tak tato slečna, podle mých je, je snad okolo 25 let, tak ta se tam zkrátka nedostaví. A najednou zjistila, že nebude na čelném místě kandidátky do příštích sněmovních voleb. A ona by se musela živit normálně. Třeba jako učitelka, protože vyštudovala kantořinu nebo pedagog, pedagogickou fakultu. My jsme tomu vždycky říkali Peďa. No a tak protože dělala ve školském výboru, kde do svého vyloučení z ODS předsedal Václav Klaus Mladší, což využil jejich fotografií společných tohoto klubu VK v Aeronetu, když to už před časem psal, že ona má namířeno, že odchází do Trikolory. A já jsem se o tom dověděl i další drby, ale o těch nebudu hovořit. Zkrátka tam bude uší vazba na pana Klauze. A tato dáma bude házet hnůj na chlapa, jako je Foldina, který notabene do SPD ještě nevstoupil a nestupuje tam kvůli tomu, že by se tam jinak nedostal do té sněmu, na rozdíl od paní Hidové. Paní Hidové jsem volal, několikrát jsem ji volal, nikdy mi to nesebrala, nikdy mi to nevzala. Takže já se ještě pokusím se s ním nějakým způsobem oslovit a velice rád bych si s ní popovídal v rádiu, co jí k tomu vedlo. Ale fakta, nikoliv keci. Takový. Vážení přátelé, já se omlouvám, já jsem to avizoval, že budu mít dnes v pořadu nad dopisy posluchačů další projev, další abych vysvětlil, proč Svobodné rádio letos nebude přenášet přímým přenosem příčovi. A znova opakuji, je mi strašně líto všech poctivých vlastenců, kteří se tam sjedou a všechno jejich úsilí a snaha je zmařená tím, že tam vystoupí jeden Jediný člověk? No ne, jeden jediný. Vy ono jich je víc. Igor Němec naprosto nechápu. Robejšek naprosto nechápu. Takže právě z těchto důvodů je milý to těch skutečných vlastenců, kteří tam jsou, že je budou média spojovat s akcí trikolory. Tisíckrát mohou říkat. ty to známe všichni, jak působí mainstream a média. Tisí, vemte si v loňském roce, tam uh, tvrdili ti duháci, co tam přišli, protože zrovna tam byl ten prák Pride. Tak tam udělali Braigel a tvrdili, že to je proti homosexuální a že to je, já nevím, proti LGBT. Přičemž ani jeden příspěvek tam nebyl takový, ale média se toho chytla už to jelo. Stejně tak se chytnou toho, že tam vystoupí Klaus a že tam pozval všechny příznivce, příznivce trikolory přivlastnil si tenhle tu akci a já to považuji za pelikou. Tak a teďka, než bude přestávka, tak se podívám ještě na nějaké první SMSky. A po přestávce bych byl rád, kdybyste mi vaše názory i volali. Je docela možné. Já jsem dostal třeba, abych si to ještě rozmyslel, a je přijeli tam ne, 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 ne. My jsme si tady na to sedli a rozhodli jsme se, že to podporovat nebudeme, trikoloru podporovat nebudeme. Tak, um... dobrý večer, pane Vladimire, první SMSka. E, bylo by mi opravdu líto, kdybychom se v příčivech nepotkali, ať je to tak, jak je, ale přece nedáme prostor, nestáhneme se do pozadí a nesedneme si před nějakými kauzy na zadek. Právě i z tohoto důvodu tam pojedeme, abychom po případě dali najevo náš nesouhlas. Doufám, že si vše necháte projít hlavou a potkáme se. Přece se nedá, nedáme, věříme vám. Monika Schodímská. paní Moniko, to není o tom, že tam budete dělat nějaký braidl, jo, no, tam dělat nebudete, protože nebudete mít příčinu. Pan Václav Klaus je velice chytrý člověk, on tam bude mluvit o školství a všechno, co se týče školství, tak má v hlavě srovnaný. On je proti inkluzi, on je proti ničení školství a já s tím naprosto v této v této otázce souhlasím. Tam se nejedná to, co se bude dít v těch příčech. Tam se jedná o to, co se z toho potom stane v médií. A média rozhodují volby. Nikoliv jednotliví lidé. Média. Tam bude, jestli tam bude hodně lidí, a já věřím, že bude, tak tam budou fotky. Podívejte se, Stovky lidí přišli podpořit Václavo Kauze a Trikoloru. I kdyby tam byla protest a vypískávali z toho z toho pódia. Stejně to takhle bude. A já se tohle účastnit nebudu. A říkám, skuteční vlastenci, skuteční vlastenci, přijdou 12. září na Velkou dobrou, kde se setkají skuteční vlastenci, kde nebudou žádní Lidé, které se za ně jenom vydávají. Tak, teď tady mám nějaký telefon, tak já ho hned eh, vemu, než před přestávkou ještě. Tak, eh, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, já, mě slyšíte? Já slyším, dobře, ano. Ano, já, tady je Jana z Nejtku. Já jsem chtěla říct, pane Kapele, že máte naprostou pravdu s tím, že tam nejedete, protože pro, propagovat, Eh, trikoloru, tak to považuji za skutečný úpadek. A na adresu pana Hampla bych řekla asi tolik. Pokud teda nerozezná, to je vlastenecká strana a co jsou, jak bych řekla, zlatokopové, protože to bude strana zlatokopová. Ano, ano, ano. Tr trikolora. No tak to teda jako ubírá na jeho kvalitě toho pana Hampla když tohle to nerozezná. No, nechci být nějak jedovatá nebo zlá, ale jako už je dostarej na to, aby už měl nějakou zkušenost a rozeznal, kdo je prostě a, a kdo to skutečně myslí dobře. A navíc já si myslím, že pan uh, Klaus Mlačí nikdy, nikdy, to bylo, uh, to bylo, že se dostal do do poslanecké sněmoviny nebo je v druhý komoře, teď nevím. Ne, on, byl, on nikde nebyl, jinde. On byl jenom teďka, teďka se dostal v poslanecké sněmovny, Předtím v politice vůbec tak nebyl. to je, to je prosím jediný jeho úspěch. A Další jenom, to, ano. Nebude. A jenom zásluhou, paní ano, toho jména a že byl tatinek prezidentem. Ano, ano. Je tak. Tak. ale jako kvalitově, jako politik nebo jako člověk, no tak to, ten zji, z něho pohrdání k lidem strší. Má sice hezký názory na školství, to já nedovedu tak úplně posoudit, protože mě to tak až nezajímá, ale e, prostě jeho pohrdavý postoj k lidem je zjevnej ano, a mě takový politik uráží. Jo, takže to je všechno, co jsem chtěla říct. večer. Děkujeme, Dneska Naschranou. Tak, vážení přátelé, já teď vemu ještě jednu sms a potom přidáme přestávku. A vy potom budete zase moc pokračovat ve, volb, ve v telefonování. A, tak, zdravím, pane Kapal, vážím si vás, že svobodné rádio se nebude účastnit na akci, kde bude podrazák Klaus mladší. Radek Zimčík z Valmezu. Tak, a teď mi tady někdo volá, a já už se musím omluvit, protože máme 20. hodinu a já si musím jít dát přestávku, protože mi vyslo v krku. Hodinu hovoříte, a když hodinu hovoříte, tak si potřebujete odpočinout. Prosím toho volajícího, aby vydržel do čtvrt na devět. Velice rád to potom vemu. Takže, vážení přátelé, teď si pustíme trochu muziky. Já si jdu. Vypít, vypít, nějakou kolu nebo něco, co tam máme a ve čtvrt na devět se budu zase těšit na slyšenou. Je po přestávce, už jsem zase tady, takže hned se pustím do vašich sms dalších. Dobrý den, pane kapale. Škoda pěkné akce. Moc jsme se těšili, ale s tímto spolkem také nechceme být spojováni, takže až na velké dobré. S pozdravem, Robert z ano, pane Roberte, skuteční vlastenci se sejdou na velké dobré. 12. září a já věřím, že ty, které jsem zval, takže se tam dostaví. Ono se totiž jedná ještě o jednu věc. Umíte si představit, jakou smršť rozpoutá trikolora na sociálních sítích? Tam se nebude hovořit o tom, že tam hovořil Josef Skála, Zděnek Chytra, nebo Monika Pilony. Ne, ne, ne. Tam bude jenom Klaus, Klaus, Klaus. A o to tady jde, že ta trikolora si z toho udělá před krajskými volbami ohromný propagační v podstatě materiál. Ohromnou sociálně, na sociálních sítích ohromnou akci. A on s tím v Klaus počítá, když jsem dneska četl ten jeho banner Ovládneme kraje, a za rok ovládneme sněmovnu. Tak, teď mu telefonát. Dobrý večer, už se slyšíme. Dobrý večer, Šárka z Polabí. vás, pane, pane Kapala. Poslouchám tedy se zděšením to, co teď říkáte, vlastně tady akce na dopisy posluchačů. A chtěla bych jenom vyjádřit svůj názor. Musím tedy 100% souhlasit s paní jenou z protože si myslím, že tohle to všechno měl v rukách organizátor. A pokud on tohle to dopustil, aby se tady udělala taková směsice, která vlastně pelmel všech možných e, takových jakoby e, osobností, tak se myslím, že tohle to není v pořádku. A teď jde o to, jestli to nebyl taky částečně záměr. E, myslím si, že nebude ani dobře, když tam pan Skála, pan Obertel vystoupí tady v této směsici. A strašně bych chtěla e, ohodnotit kladně pana Novotného, který prostě tady z toho spolku vystoupil. Nevím, jestli by nebylo ještě možná velmi rozumné celou tuhle tu akci odpískat, protože, jak jste řekl, bylo to akorát prezentace jedné osoby. Paní Šárko, já jsem hovořil se všemi těmi našimi hosty, protože se, ano. se všemi většinou tykám. Jsou to, jsou to přátelé a oni mají názor podobný a to, že se tam budou snažit čelit právě té, tomu ataku té trikolory. A já mám ten názor, že o nich nikde v té, v té, v té smršti trikolorovských mailů a v videí a já nevím čeho, co, co, co to rozpoutají. Takže se o nich neřekne ani slovo. Já mám stejný názor jako vy a proto tleskám panu Stanislavu Novotnému, Určitě. který tam není uveden. Na mě to je jako na člověka, který v těch, těch člověk nebyl, oni prostě berou to úplně jako včera zvenčí, tak já bych tam opravdu jel na ty svoje uh, na ty svoje vlastně vyvolené, které jsou u vás, které znám, ale když bych zjistila teda, že to je takové namíchané, tak já bych tam asi nejela. No A věc, dělalo by to na mě teda dojem, jakože oni vlastně jakoby, že jim možná ani nevadíš, že jsou tady v tom spolku, mě by to strašně vadilo. Takže možná, že by nebylo špatně, že tomu dělat nějakou publicitu, aby opravdu ty lidi, co se tam chystají, věděli vlastně, o co se jedná. Vy byste přece, jako když vy děláte velkou dobrou, tak vy se tam přece taky vybíráte sam hosty, aby byste v životě nedopustil, aby tam došlo k ničemu, že by tě vaši, jak vy říkáte, rodina, že by měly z toho být nějaký, nějaký rozpaky, koho jste tam pozval, nebo to prostě, vy to tam máte naprosto jasný. A já si myslím, že tady to mělo být taky naprosto od začátku jasný. Takže pokud tady ten pan Hampl to a to nějak nevystihl, tak já to nechápu, protože on je sociolog, on je odborník, on by přeci si tady s tím měl umět poradit. Víte, eh, oni to možná ch... Zdejka, teďka spekulují, já jsem se o tom s Petrem nebavil, ale já se domnívám, že oni v pojetí té demokracie tak oni se rozkrošili tak, že si říkají, že v rámci demokratické diskuze má právo tam hovořit kde kdo o každý. To, že si z toho potom jedna politická strana udělá pr před volbami, tak to si mě nedomysleli a já to taky považuji za chybu. Nicméně, si to uvědomují i organizátoři. Paní doktorka Tomková podle mých informací, já jsem s ní nehovořil, ale podle mých informací z toho byla velice špatná, že to takhle dopadlo. A pokud se příčovy budou konat v roce 2021, tak už tam budou bez politiku. Budou tam jenom ti ty, ty lidé, kteří opravdu mají zájem na tom, aby naš, naše vlast prosperovala. Chápu to všechno, ale pokud tady hovoříte o té demokracii, aby to bylo to, co nejširší, a jsou tam politice, tak nechápu, jakým způsobem mohli odmítnout pana Okamuru, který je tady vlastně představitel jediné strany SPD, no, to je taky která nechápu. se vlastně jakoby, jakoby zastává u, u tu, tu národní politiku nejvíc. Tak to no. jako potom nechápu, když teda v politici taky tam zase dvojí metr. Já to taky nechápu. Oni tam projevil zájem i Ivan David. Je to no, náš. No, Navíc ještě euro, přesně tak. No A Ivan David je nejlepší europoslanec od roku 2004, prosím. Nikdy jsme takhle skvělého europoslance neměli, který podává eh, tolik informací, které se jinde nedozvíte, než od něho. Protože se to tady tutlá. A on projevil zájem a ani on tam není a místo toho tam je jakýsi Igor Němec jo, to je zaritej odesák. Já si ho který, Jo, nechápu, nebo robejšek, který měl podnikatelský projekt na ovládnutí finančních toků, protože tam měl samý oligarchie a bankstery. Já se domnívám, že letošní výběr hostí byl špatný a řeknu ještě proč. Protože se mezi ten tým pořadatelů a to jsem se, se dostal Člověk, který podle mého názoru tam mít neměl, je to ten, který tam v loni přijel s ohromným asi tři hodinovým a bez jediného slova omluvy tam začal něco vyprávět. Uh -huh, uh -huh. Byl to Petr no, Nebudu žít život. Já jsem se to myslela. Nebudu zdržovat, tady se vám řekla, jenom svůj názor jako člověk zenčí, jako já bych tam těšila, to, co jsem zjistila, tak tam prostě nejedu. No, já tak. jsem se tam taky těšila, abych se vám přiznala. No, těším se na velkou dobrou. Ano. Budeme už tam po třetí s vámi, tam je to úplně o něčem jiném. A věřím tomu, že vy by byste nikdy tohle nedopustil. Takže ne. je to opravdu, jak říkám, jenom ta uh, základní myšlenka toho pořadatele A pokud to měl nějak vám jasný tak to měl dotáhnout do konce a ano. ne tam nechat takovýhle cirkus. Pardon, Přesně, teda. Tak. Přesně tak, Já bych nedopustil, aby se z našeho setkání stalo něco podobného. To bych nedopustil. To máte pravdu. Tak paní Šárko, tak díky. Jo. Mějte se hezky. Tak Na Na Tak já teď vemu já teď vemu další sms -ku. Dobrý večer, pane Kapele. Máte recht, ať si tam zloději vlastenských myšlenek spolnotuji, nás to nezajímá. Přeštu si raději nějakou dobrou knihu, či pustím kvalitní film. být například Petrem Hamblem i ostatními opravdovými vlastenci, ignoroval bych tuto ukradenou akci. Věřím tomu, že to lidé pochopí a u to projeví volbou SPD. Ostatně já pokládám například pana Okamuru za nejkvalitnějšího, nejpostivějšího a velmi zalého člověka i politika. Nemáme kvalitnějšího politika tak bychom si ho měli zvolit, aby tuto zemi vedl. A komu vadí jeho částečný původ, tak by se měl porozhlédnout, kolik je tady Větnamců Číňanů a dalších národností. To těm pokrytcům nevadí. Tak tu Terezu Hyďhovou bych dostuda nezval. Škoda času, co je to za političku, která nezvedne ani telefon. Mladá holka bez zodpovědnosti. Zdravím, Marian K. Severní Morava. Tak v první řadě já jsem tady ne, ne, neoznamoval, že nepojedu do Příčova, do Příčov, protože tam nebude to Kamora v žádném případě. Já tam nepojedu proto, že tam bude trikolora a že si to trikolora přivlastnila. A já nechci, aby se z takové skvělé akce stal předvolební meeting, Jedené strany, se kterou, no nesouhlasím. Kdyby tam nebyli politici a byli tam jenom skuteční vlastenci, jako tam byli v loni, no tak ta akce by byla opravdu masovější a masová. Takže takhle asi. Teď vám zase telefonát. Tak. Dobrý večer, už se slyšíme. Dobrý večer, Mejka Kapale, vás zpozně. Já naprosto s vámi souhlasím, ale mám jednu výhradu. Ani majitelka. Se asi trošku sekla, je to jedno, je to jedno, je to její, její právo může si pozvat, koho chce. Ale pozvat si člověka to už si mohla poslat starý kauze, a byla tam celá celá zlodějská rodina. Díky na skvělá. Je to tak, je to. Já se domnívám, a zase je tomu jenom můj soukromý názor, že paní pořadatelka si uvědomila, že tentokrát opravdu pře přestřelila, nebo já nevím, že to byla chyba. Další sms -ka. Tak, pane kapele, podle pravidla v rána koráně sedá, se paní Hyďhové bude v podrazácké straně Trikolora líbit. Jde jí jen a jen o prachy, které tam cítí. Proto tam šla. Trikolora je ale podvod na voliče a proto je taková, jako taková volby prohraje a zanikne. Kež Bůh dá. Zajaví vlastík ze Severní Moravy. A to, pane vlastíku, je právě ten důvod, proč se obávám, že Tricolora z toho udělá ohromný politický předvolební PR, tedy jako reklamu si, abych byl český. No, reklama taky není český slovo. Protože oni se předpokládali, že seberou hlasy, volícké hlasy ODS, a ono se to nepotvrdilo další volický elektorát tady není a tak proto začali útočit na Tomia Okamuru, pan Klaus mladší a snaží se přebrat volický elektorát právě SPD. Paní Hyťhová nebo slečna Hyťhová je názorným příkladem mladé nevyzrálé holky, která je neskutečně politicky hloupá. Protože jestli se domnívá, že jedná se jí zase jenom o to, aby se dostala na čelní nebo na první místo kandidátky aby se dostala do sněmovny a aby měla zajištěný bezpracný příjem. Já věřím tomu, a jak jste říkal vy, snad Bůh dá, že se trikolora do poslanecké sněmovny nedostane. Já bych si to moc přál, protože to je projekt. A ten důvod, znova ho opakuji, je 100 miliard korun. O který se tady budou rvát, jako psi hozen, o kost hozenou do kostela. Všelijaké tyto strany. Vzpomeňme jenom na Odesku, co všechno udělala. Co všechno tatíček Klaus, včetně té neskutečné sprostěrny samnestí, kde osvobodil všechny zloděje. Takže já věřím a chci věřit, že stejně tak, jako moudře rozhodl národ voliči při volbě prezidenta, tak stejně moudře bude rozhodovat i v parlamentních volbách. Musíme si uvědomit jednu věc. Slyšeli jste někdy od pana Václava Klauze jedno jediné slovo o tom, že nám hrozí veliké nebezpečí, které tady v řádí v celé západní Evropě, a to je islamizace země? Ani jedno já jsem neslyšela, nečetl. A to by všichni, kdo uvažují, že by eventuálně volili trikoloru, protože to není, opakují, není vlastenecká strana, je to strana podnikatelská, která už má rozpracované, má odborníky, kdy ty rozkradly 2 biliony, 3 až 3 biliony korun privatizací. A ti samí lidé, pokud ještě žijí, už teď pracují na tom, jak z dalších 100 miliard korun a pokud možno ještě víc, a je jim úplně jedno, že se s tím český stát zadluží na 50 let. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, konečně jsem se dovolala, nebo mě taky tu vypínají, protože je vidět, že pravdu taky mluvím, tak já tady mám zabloklé, tak volám jiný telefon a možná, že jste nevěděli, paní Irena, ano? Ano. Já vás velice chválím, že tam nejdete a divím se, že ti druzí tam nebo nebojkutují, jak se to říká, a že tam vůbec jdou a si tam zůstane Klaus sám. To je vidět, že ta hyena trhá, škube a rve se. Vidíte, co dělají peníze? Jak on no jistě. si vidí To je pro peníze a potom potřebuje se postavit i ten rád, tak co, co by si tam neroztahoval on, tak on potřebuje kopat kolem sebe a to je úplná, jak když pustíte hyenu a rve a roz, rozházuje ty lidi prostě od sebe, aby měl on svoje slovo a měl svoje, ty má peněz, má všechno to zajištěné a má snad bohatého tatínka, takže se stará, aby prostě tohle udělal a ty mladí ti mladí, ty by ho opravdu neměli volit, protože oni ničí Českou republiku a ničí mládež Istanbulem a genderem a muslimama a prostě je proti naší vlastně proti Slovánům tenhle e, Klaus, ten mladší. Tak tohle to je a on, by, on chce všechno zničit. Tak jinak já všecko, já vás prostě chválím a taky s tím souhlasím a končím, ano? Ano, mějte se hezky, děkujem. Naschle, naschle. Jiden, naschle. Tak další je sms Jen co si to tady otevřu. Zdravím vás, pane kapele. Je možné někde vyčíst poslechovost vašeho rádia? Zajímalo by mě vlastně, jak široká je rodina svobodného rádia. Děkuji, Adam Spardovic. Nedá se to vyčíst a žádné rádio to nedělá, aby to zveřejňovalo. Můžu vám říct, že naše poslechovost činí desetitisíce lidí a poslouchají nás i posluchači po celém světě. Dostáváme maily a SMSky i z, ze Spojených států, z Evropy. Ze celého světa nás poslouchají Češi z, Petrohradu. Takže, ale jinak ta poslechovost, ono, my tady sice máme jakýsi graf, ale ten ne, neobsahuje úplně všechno. Jenom musím se teďka obrátit nebo obrátit, využít toho, že existuje nějaký úřad, který tohle všechno sleduje a je to někde na internetu k kde se o svobodném rádiu, sice tam není napsáno úkladná, ale Praha, protože to není česká firma, tak kde se o tom hovoří, že to je nejposlouchanější internetové rádio u nás tak asi takhle. Tak další dotaz tady máme. Vladimíre, ano, máte pravdu. Ani my nebudeme dělat křoví takovým vlastní zrádcům. Je milí to všech opravdu vlastenců, kteří tam budou, ale to už je na každém z nich. My se budeme těšit na setkání v září. Hodně zdraví, Monika z Chludímska. Já se na to setkání v září taky hodně těším, protože jsme se na jaře nemohli vidět kvůli tomu koronáči a já jenom věřím, že nás nezblbnou, Protože jsem teď nedávno četl, jak se vyjadřovali světoví lékaři k tomu, jak nás straší a jak nás bebnou s tím koronavirem, aby nás, aby nás v podstatě udržovali ve strachu a drželi nás na úzdě. Budu se o tom chtít bavit. Pokud se s domluvím s paní doktorkou Pekovou, už jsem ji oslovil, tak bych chtěl s ní udělat příští týden další po nějaký pořad. Tak a co se týče těch příčov je to na každém. Já se jenom obávám a znova to opakuju toho, že ta, ty příznivci té trikolory, jestli jsou tak bezostišní, že si dokovolili napsat, že to pořádá pořadatel, že je příznivci trikolory z Prahy, no tak se z toho udělají ohromný, ohromný humbuk na těch sociálních sítích. A to ty sociální sítě čte násobně, tisíci 100 násobně, násobně víc lidí, než kolik tam fyzicky může být přítomno. A to je to nebezpečí a proto tomu nechci napomáhat, tím, že to, vysílám, že to budeme vysílat v rádiu. Tak, eh, slyšíme se? Slyšíme se, velmi dobře. Pane <laughs> kapalé, Pepa ze Severu, zdravím posluchače Svobodného rádia, rodinu Svobodného rádia, moc se těším na 12. září. A říkám já taky dlouhodobě, že ta trikolora je jenom past další na voliče. A souhlasím s paní volá, protože má bohatýho tatínka a tady hrajou roli peníze. No. Zámeček asi taky něco stojí, hmm. takže ono, ono to tam bylo taky asi podle mě něco takového. A ještě jsem chtěl něco k tomu klauzovi. No nic toho, tak si vzpomínáte no příště. No <laughs> No, přesně tak, nemá Jsme to vždy. cenu. A uh, ještě jako já jsem chtěl připomenout, uh, co říkal právě Tomio, protože v loni tam byl třeba Jiří Kobza jako náštěvník, se podíval, no, uh, na té akci, takže nevystupoval. A uh, to, co říkal Petr Hampel, že tam příští rok by pravděpodobně neměl být žádnej politik, tak zase musíme brát i v ohled to, co říkal Tomio v pořadu, že všechno je dneska politika všechno. Ne, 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 všechno. ne, ne, ne. Pepa, abych to vysvětlil. Oni tam, v loni, ty politici byli, ale neměli prostor na, na té tribuně, nehovořili, kromě Jarda, Jardy Foldiny. A že by příští rok tam zase ty politici by mohli jenom být mezi lidmi a pozdravit je tak, jak to udělal loni Jiří Kobza, no. že tam do toho mikrofonu, který tam byl pro ty příspěvky, takže jenom pozdravil ty přítomné a účinkující. A takže takhle to bylo míněno. Ti politici, že by neměli mít vlastní referáty, ale mohli by se tam pohybovat mezi lidmi a bavit se po v těch hloučcích. Tak jako to, on tam byl třeba eh, Tomáš Vanda, to eh, mluvil tam potom s lidmi, byl tam Martin Konvička, který taky neměl referát a taky jsme si tam spolu v hloučku povídali, že jo? A ten taky mm -hmm. nebyl pozván eh, letos. Takže takhle to bylo myšleno od Petra Hampla a já s tím naprosto souhlasím. Na, těch, na té tribuně by měli být nepolitici, ale lidé, kteří bojují jo, vlastně. za vlast mimo politické strany. Jo, už to chápu. Tak. Už to chápu. A opravdu ještě teda nechápu toho robejška, jo? s tím taky musím teda zásadně nesouhlasit. A místo nějakého slavního robejška, bych si tam rád uh, uvítal Lenku Procházkovou. Samozřejmě mě to taky překvapilo, ano. Jo, a jinak, vážení přátelé, ještě jedna velmi důležitá informace. Dneska jsem si ji dozvěděl. 15. srpna letošního roku, tedy ve stejný den, co se konají příčovy, tak se na staroměstském náměstí bude světit kardinálem Dukou Mariánský sloup. Tak jenom, abyste věděli, že to je všechno čirá náhoda. Tak, Jak se říká, všechno ano. souvisí se vším. Tak jo, přeju, ne... přeju krásný, krásný zbytek dnešního dne a hodně zdraví a a celý naší rodině hodně zdraví a pevné nervy. Přesně Kdež tak. Jsme spolu, jak říká Tom, jo. Děkuju moc. Mějte se, může dějte může se může na a díky. Tak zase teď těmu sms -ku. Dobrý večer, pane Kapalek. Kdo konkrétně byl proti účasti opravdových vlastenců doktora Davida a Tomia Okomory? Zdraví vás Blanka. Paní Blanko, já nevím. Tam já jsem se jenom ptal eh, jednoho z organizátorů, a je, protože organizátoři byli, co já vím, tak hlavním organizátorem je majitelka zámešku paní doktorka Alice Tomková. Členem, nebo takovým tím poradním, nebo já nevím, tím organizátory byl Petr Hampel, Petr Žantovský a Stanislav Novotný. A Stanislav Novotný právě tam při jednom z těch nejdůležitějších setkání nebyl a právě z tohoto setkání vypadl návrh na na Vásova Klauze mladšího. A já nevím, kdo ten návrh dal, a jenom dedukuji, že pan Žantovský byl, je osobním kamarádem Klauzovy rodiny dělal za prezidentování Klauzemu udělal nějakém týmu poradců, mediální poradce nebo šéf mediálních poradců a nebo něco takového. Takže se domnívám, že k ním má blízko a tak to zřejmě vyšlo z něho. Takže takhle asi. Tak další telefon. Dobrý večer, už si můžeme povídat. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Žbucký. Mám k vám takovou prozbu, pane Vladimíre. Já jsem před chvilkou telefonicky mluvil s matkem Gregorem z hnutí odchod EU a oni totiž, ty kluci, jedou do příčov ne kvůli těm protikům, ale kvůli tomu, že tam mají s několika lidmi, kterým slíbili, že se tam jako setkají. Ale já mám totiž velkou obavu, že tam budou mainstreamové média, aby prostě nedošlo k, k tomu, že by jim nějakým způsobem uškodili, protože ty kluci opravdu nemají zkušenosti tady s těma profesionálníma def, de, dezinformátorama. A já bych se chtěl uh, zeptat, jestli by někdo, kdo tady je, je z Brna, jestli tam uh, nemá jako cestu, že by mě stál sebou, protože já tam totiž taky nejdu jenom kvůli tomu, kvůli těm protikům, ale já tam jdu jenom kvůli tomu, aby ty, ty, uh, ty chlapy ochránil kvůli tomu, aby jim to nepoškodilo jako pověst přes ty mainstreamové média, protože přece je to celá... Uh, pane Bucky, tomu nezavráníte. No, okay. Tomu nezavráníte. Já už jsem totiž Matějovi už jsem říkal a jednu důležitou věc, že aby kdyby chtěli nějaký rozhovor nebo takhle, aby to nedělali prostě, pokud to bude přetočený, ale aby, ale aby pouze t, uh, jenom přistoupili jenom na živé vysílání. Uh, jo. Pane Budský on to nezjistí. On to nezjistí, oni řeknou, že to je živé vysílání a není to živé vysílání. To se nedá zjistit. Rozumíte, no. To se, když nemáte zpětnou vazbu, tak se to nedá zjistit. Jo? No jasně. jasně. To, to, uh... Na tohle to nalétnou i zkušení politici. Ti novináři vám řeknou, že to je živé vysílání a fakt to přetočejí, přeházou. Já radím lidem, když se mě na to ptají aby vůbec nedávali rozhovory jinde nežli ve studiu, když vidí na obrazovce, tam je kontrolní obrazovka, nebo kontrolní poslech ve sluchátkách, že to je opravdu živý přenos. Jinak hmm. se to dá všechno velice dobře technicky zmanipulovat. Mnozí z politiků na to naletěli. a I starších chlapů mohl bych jmenovat, ale není na to čas. Takže jestliže tam... Jediná rada je neposkytovat nikomu rozhovory. Nikomu. Koho nezná, samozřejmě. Tak zavoláme ještě, jo, aby teda opravdu neposkytovali tady těm mainstreamovým médiím vůbec žádné informace. Oni protože... nepoznají, že jsou to mainstreamová média. On, tam, on, on by měl poskytnout rozhovory jenom toho, koho osobně zná. A protože těch novinářů moc nezná, zís, pokud já vím, tak zná jenom mě a Xavera Veselého tak bych mu radil, aby vůbec nikomu rozhovory nedával. Mm, já ho rozumím. Mm. Tak asi tak. Pane Bucky, díky. Dobrý. Tak jo, taky se mějte, pane Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia, hezký večer. A říkám, já budu muset dneska poslechnout si ten pohled normálně z archivu, protože tady na Brněnsku to bylo absolutně neposlouchatelné, protože totálně to vypadává a už jsem dokonce musel oslovit i policii, aby konala už konečně svou práci jako oblast, jako kybernetické, kybernetické jako kriminality. Mm -hmm. Tady a mi je... to ukazuje, že to vůbec nepadá. Ani jednou to nespadlo a taky si nikdo jiný nestěžuje. Je to opravdu lokální. Ale, je to opravdu ale to, lokálně, to, no. v Karnězku opravdu to šíleně padá. Mm -hmm. Je to divné, tak, to... tak jo, mějte se. I na shle. Na shle. Tak, další SMSka. Dobrý večer, pane Kapala. Chtěl bych se zeptat, kdy bude na Sobodném rádiu Tomáš Ortel, posluchač Štěpán. E, já se musím přiznat, že já jsem o tom hovořil, já jsem zapomněl mu zavolat. Já mu zavolám, protože on je taky hodně vytížený, tak ale už jsme se domlouvali, že by někdy v létě měl přijet, tak se o to pokusím a uvidím, jestli se nám podaří sehnat nějaký termín. Taky, taky už by bylo na čas, aby tady vystoupil. Tak další SMS. -ka. Dobrý večer, pane kapele, souhlasím s vámi tež, s Janičkou a s paní Šárkou. Posluchačům doporučuji k porovnání vystoupení pana Tomě Okamory a pana Klauze v pořadu Pavlíny Wolfové. Lze najít na webu TV Prima. Tam se projevuje přístup k lidem a k ve prospěch tomia, píše posluchačka Iva. A, ano, díky za, za ten tip, je to tam naprosto jasně vidět. Přesně tak. Děkuji, paní Ivo. Tak další SMS. -ka. Dobrý večer, pane kapalé, letos budou v příčově zástupci inteligence, kteří nemají potřebu najít hájit zájmy obyčejných pracujících lidí jsou to zklamání bývalí voliči ODS. Proto jim nepasuje SPD a Okamura. Souhlasím s vámi, že tam nechcete jít. Dáša z Moravy. ty příčiny jsme říkali právě, a to nejenom, že tam není to Okamura nebo to, ale vůbec, že se na vlastenecké setkání pozvou lidi, kteří s vlastenectvím nemají nic společného. Robejšek, Nová Savka, mladší už vůbec ne, Igor Němec a další někteří. Tak to je ten důvod. Další telefonát. Dobrý večer, už se slyšíme. Už můžete hovořit. No, ještě, jednou, ještě jednou se omlouvám, že Václav z Plzně. Ale já jsem tak nějak chtěl připomenout. Já jsem teďka, jako měl, včera jsem četl na seznamu, jakýho idiota, a já už si nepamatuju, já jsem to dneska se snažil najít a nešlo to, který navrhoval za naší prezidentku Merklovou, která bude končit a mohla by zná řeči a všechno. Samozřejmě, prosím vás, to byl teď, šéf Erik Tabery. A, a teď, ano, a teďka bych to, ano, já, ano, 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 a teďka bych to tak nějak doplnil. Tohle setkání je stejný, absolutně stejný, jako to, tohle. Je to předvolební setkání a prostě tam se... Vy si určitě pamatujete, jak eh, mobilizoval Klaus hmm, Oni toho hmm. takhle... Tohle, tím, tohle, tím, tohle tím, to neorganizuje Prikolora, pane Václave. Tohle vím, ne, ale oni to v podstatě tím, Ani že ho tam pozvali, ukradnou. tak oni to ukradnou potom na těch sociálních sítích a v těch novinách. To, to je přesně ale, ten důvod. Ano, ukradnou. ale, ale, ale. Kdo je vinen? Vinen je ten, kdo tam pozval. Jestli vás pozvou do domu a nechám si ho tam vydílit, jsem vůbec já. Děkuji. Ano, dí, je mátele. to každopádně, každopádně je to vina no. pořadatelů, nikoho jiného. No. Protože jenom pořadatelé zvou ty, je to tak, jako, ty hosty, jako, no, to s... je bez, bez diskuze. říkal o panu Hládkovi. Já ho mám, já ho celkem taky chápu, je to pak to, ale prostě někdy máte lidi. Díky na také další sms -kovému. Jen co se mi to tady otevře. Pane Vladimire, netuším, jestli jste viděl včerejší rozhovor XTV mezi Xaverem a Petrem Hamplem. Co na to říkáte? Zdraví Martin Spacova. Pokud jste to neviděl, nemohl byste na to samozřejmě nic říct. Dovolte mi říct svůj názor. Pohled pana Hampla se mi názorově vzdaluje. Bohužel mám tento pocit a názor. Díky za vás a vaše vysílání s Petrem Bystrněm i když závěr zazáhla vyšší moc, Martin Spacova. Pane Martine, já jsem ten pořad neviděl, e, viděl se, neměl jsem na to čas, ale e, podívám se na to a e, doufám, že to tam ještě někde na tom YouTube najdu. Takže nemůžu, nemůžu říct o tom, nic bližšího. Další sms -ka. Dobrý večer, pane Jak se tak dívám, to politické dění. Všimli jste si, že na světlo vyleza spousta profláklých politiků? Nemají zaktizovaný Pavlovův reflekt? V souvislosti s evropskou dotací zdraví Tomečková. Mají. To víte, že mají ten Pavlovův reflex. Už slintají, jen když slyší o prachy. O nic jiného se tam od projektu Trikolora nejedná za prvé prachy si budou rozdělovat, za druhé budou tady za nedlouho, za roka půl, tady budou sněmovní volby, které chce pan Václav Klaus -Mlačí ovládnout, teď na podzim chce ovládnout kraje, No a až skončí mandát prezidentu Zemanovi, no tak chtějí ovládnout rodinka Klausovic, chtějí ovládnout hrad. A teď je jenom otázka, zdali se dohodnou, že o toho Prezidentství, o toho prezidenta bude usilovat Václav Klaus starší anebo mladší? Já bych řekl, že oba mají stejně velké ambice na tohleto. A ještě jednu takovou věc musím připomenout, a je to o slušnosti. Podívejte se, zatímco oponenti trikolory a pana Václava Klause mladšího vůbec nepoukazovali na jeho fyzický handicap, vzpomeňte si jenom, na Miroslava Ransdorfa. Tomu ti sluníčkáři před smrtí a ti odpůrci, ti odesáci a podobná, podobná schvadra, tak mu dokonce běžně říkají křivohubec, říkali. A přitom Miroslav Ransdorf byl jeden vůbec z nejchytřejších lidí s největšími kven tady u nás. Mimochodem Mluvil například 24 řečmi. Znáte někoho jiného, kdo tolik řeči umí? A přesto ho takhle titulovali lidi, kteří mu nesáhali vědomostně a úrovní ani k palci na noze. A ti lidé z té alternativy takhle o Václavu Klausovi vůbec nehovoří. Vůbec nehovoří, jsou velice slušní a proto prohrává ta alternativa. Proto ty slušní vždycky prohrávají. Protože ty sprostáci jsou bezostyšní a jdou tvrdě za svým cílem. A ti slušní většinou ustoupí. A je to chyba. Proto ten svět vypadá tak, jak vypadá, protože ti slušní lidé se nedokážou tak bránit jako ti jako ti primitivové a vidíme to na západní Evropě. Ten příliv těch primitivů z Afriky, primitivů z uh, Arábie a co dělá inteligentní Evropan? Drží hubu a krok a nechá se podřezávat a nechá se ovládnout. Vždycky tomu tak bylo. A je, to, je tomu i tady v tomto, v tomto případě. Tak tohle to jsem chtěl ještě dodat. Tak teďka tady nikdo nevydržel telefony, já se ovlouvám. Tak ho vemu znova. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kopale. Já vás zdravím, Pepku. Pepe Spodolí, děkuju. A jenom telegraficky plně podporuji vaše rozhodnutí o neúčasti svobodného rádia. V stop, zdravím rodinu Svobodného rádia, stop a odcházím poslouchat Pepek Podolí. Díky, dobrou noc. Dobrou noc a děkujem za telegrafický vzkaz. Děkuji moc. My jsme se rozhodovali, abych se vám přiznal, vážení přátelé, tak jsme se se Soňou Zikundovou, s Sivětou Riktaříkovou a s Martinem Dukátem poměrně dost dlouho rozhodovali, jak se zachovat. A nakonec jsme se jednomyslně shodli, že tu akci, kterou zneužije, a o tom jsem stoprocentně přesvědčen, Trikolora, podporovat nebudeme. Takže tam nejedeme. Jo, a já nevím, jestli jsem tam řekl, že tam má také vystoupit e, mluvčí pana prezidenta Ovčáček. Tak e, další je Pane Kapole, buďte rád, že tam Žantovský pokoutně neprospal Vladimíra Poldy kladnou dlouhého. Mimochodem, tam je v těch troskách místa na předvolní kampaně klauzovců a poušná setkání místa dost. Je to tam, jak pobyt je ve Stalingradu, což je výsledek práce modrých strach spolu s ODA. Zdraví Monika. Paní Moniko, my jezdíme občas kolem kladenské kladenský poldovky a já ještě jako novinář jsem tam, jako, jako než ještě, ještě mohl, tak jsem tam byl dvakrát na reportáži v Poldovce, prováděli tam a je mě líto, když jsem se potom dověděl, že to, že, se, že to pan Vladimír dlouhý to musel zničit. Máte pravdu, byl to dlouhý. A že jsme tak přišli o druhou nejkvalitnější ocel, legovanou ocel, a po švédské oceli v celé Evropě. To je ano, máte pravdu. Mimo jiné Vladimír Dlouhý už oznámil, že také uvažuje o kandidatuře na prezidenta. Ještě, že máme tu přímou volbu. Tak jdeme dál. Milan Pavel, svěcení sloupu 15.8. není náhoda, ale v ten den je svátek Pany Marie na nebe vzaté. Aha, tak vidíte, to já nevím, protože se v těle těch církevních věcech nevím, ne, to nejsem, nejsem obeznámen. Takže proto to tam je. Takže ten, ale náhoda je, že ty příčovy se kovaný právě taky se stejný den. Asi. Dobrý den, někdy se mi na YouTube nezobrazuje odkaz na vaše živé vysílání. Nevíte proč? Děkuji, Miroslav. No, protože nám YouTube zakázal vysílání, pane Miroslave. Protože nás na nějaký čas s vyhrůškami zabanoval a to za pořad s panem Markem Obrtelem, který Spochybňoval ten humbu kolem koronaviru a COVID-19, jako lékař, který se tím zabývá, a tak to se YouTubeu nelíbilo, tak nás zablokovali, tak se vám nemůže zobrazovat odkaz, když my tam nejsme teďka. Ale zároveň jsme dostali nějaký ban na nějakej, nějakou dobu, já nevím, na jak dlouho, to věděl Martin Dukát, ale zároveň tam byla výhruška, že když se takové podobné pořady budou opakovat, a to se tady budou opakovat, takže nám dají trvalý ban, to znamená, že nás úplně z toho YouTube vymažou. No tak bychom si tam museli založit nový účet, tak jako to udělal Tomi Kamora. A z toho aspoň vidíte, vážení přátelé, jak pravda nejenom u nás, ale všude na světě, jak je ostrakizovaná jak je zadupávaná do země, jak ten nový světový řád potřebuje zničit tu oto obyvatelstvo, uvést ho do strachu, aby se báli sejít, aby se báli cokoliv dělat, aby jim znemožnili cestování. Proto ten šílen, šílenství s tím, s tím elektromobilismem, to všechno je podle plánu Nového světového řádu a podle toho taky, a podle paní Jourové, která na to dává prachy, tak to je záměr zničit slyšení pravdy. Tak jdeme dál. Zdravím, pane kapale. Hej, mi to ujelo. U nás na Šumpersku VHZ odkoupí vodu od Veolie. Zas něco nebude patřit cizákům. Jinak souhlasím s vámi, Klaus si udělá agitku Klausům, nikdy, agitku Klausům nikdy nevěřit. Historie mluví jasně Radek z Mohelnice. Pane Radku, vy jste to na to kápnul. My to přeci všichni zažili, co dělal Klaus. A myslíte si, že synáček bude dělat něco jiného? Teď je to jedna rodina, takže přesně tak, jak jste říkal, nevěřit Klausům je to jeden na Pakáž, která tady rozkradla republiku. Bohužel ti mladí si to nepamatují. Ale my starší to víme. A proto musíme ty mladé varovat, aby tomu nevěřili. Tak tady mám další SMS. -ku. Dobrý večer všem vysílajícím i posluchačům. Díky za vaši statečnou zásadovost. Souhlasím. Největší odpornost a důkaz podrazu se mi zdá vyloučenost přítomnosti pana Tomia a frajeřina rodiny Kauzových. Čím to, že vyčnívají nad 10 milionů spoluobčanů o studou, vlastenci, účastníci to nebudou mít, to nebude mít šmenc, budete zklamání, píše Ema. Ano, paní Emo, já jsem stoprocentně přesvědčen, že Václav Klaus bude mluvit pouze o tom školství, v tom je kovaný, a bude mluvit velice rozumně. Bude mluvit tak, že to většina vlastenců podepíše, že by to podepsala. Jenomže to je zase taktika. On tam bude hovořit o tom, čemu budou všichni tleskat. Protože ono se tomu nedá netleskat. To, to je pravda, my o tom tady hoříme, o tom tady hovoříme několikrát. Ale co se z toho potom udělá? Oni tam řeknou, že on mluvil úplně o něčem jiném a dají tam záběr tleskajících davů. A to je ten průser, který tam hrozí a který se tam podle mého názoru taky i vyskytne. Tak jdeme dál. Opravdu se těším ve středu na postoj a co řekne pan Skála na svoji účast na akci v, v příčovech. Velice pozdravuji a vaše rozhodnutí neúčastnit Soborného rádia podporuji. Pavel Sturnova. Ano, budu se toho. Já už jsem s Pepikem Skálou o tom hovořil. A on o tom bude hovořit i v tém mém pořadu, samozřejmě. V pátek o tom o příčovech budu hovořit i s Církou Kobzou kde bude vysvětlovat důvody, proč tam jede. Takže já většinou, s, jak s Pepikem Skálo, s Jirkou Kouzou, jsou to oba kamarádi, a tak s nima souhlasím, ale tady v tom případě s nimi souhlasit nemůžu. Já samozřejmě musím respektovat jejich rozhodnutí, to ano a respektuju ho. Já můžu jenom říkat, že já bych se podobně nezachoval. Já bych tam nešel. Tak další jenom co se mi to... Podle ohlasu posluchačů a selského rozumu vidím jediné řešení. Oslovit znovu organizátory, ať se zamyslí a celou akci odpískat, zamezit za každou cenu reklamě z ukradené akce. Pouze organizátoři si mohou diktovat podmínky, je to jejich akce a jejich rozhodnutí. Proč pomáhat někomu, kdo si chce po zádech někoho druhého zařídit reklamu? Uh, máte pravdu. Sice tady chybí podpis, ale máte hm, pravdu. Eh, protože, eh, protože nikdo jiný to nemá, jenomže já nemám žádné právo to organizátorům do toho mluvit, protože tam nemám s tím nic dočinění. My jsme tam v loni jenom byli, že nám bylo řečeno, že ta akce bude, viděli jsme seznamy účinkující byli tam naši přátelé a byli tam skvělí lidé a tak jsme tam jeli a dělali jsme z toho i při, přes šerné počasí, protože tam celý den s přestávkami, ale celý den šíleně lilo, takže to bylo opravdu náročné na techniku, tak jsme z toho dělali přímý přenos. Ale jinak, co se týče organizace, tak do toho nemáme vůbec co mluvit. Ale máte pravdu, je to jenom na organizátorech této akce. Tak tady, protože máme po deváté hodině tak mu vem mu poslední sms -ku. Už jsem si vzpomněl. Pepa, jsem zvědav, kolik... Jo, Pepa ze severu. Kolik autobusů křiklounů dorazí do příčov na Klauze mladšího? Sakra, Pepo, vidíte? To je docela možný, že tam pošlou nějaký ten autobus zadarmo. Teď za panem Klauzem stojí nejbohatší Čech kelner a za celou trikolorou. Tak si nějaký, nějaký ty příznivce se přece dovolit, může dovolit zaplatit a poslat tam. Toho, pane Pepo, ze severu, to je docela dobrý nápad a já se potom těch lidí, kteří tam budou, protože tam budou i lidé opravdu slušní, tak se jich na to budu ptát. Takže asi tak. Tak a tady ještě se viděl ještě jednu, ale už, už je hodně hodin. Já se omlouvám, snažil jsem se být rychlý, vzít co nejvíc SMS a vzít co nejvíc telefonátů, takže ono se to nedalo. Já se s váma už pro dnešek musím rozloučit a zítra vás pozvu na pořad s člověkem, který tam minulý rok vystupoval a který tam letos nebyl. Historik, archeolog, politik, exvisladec Jaroslav Bašta. Budeme se bavit o mezinárodní situaci, ale samozřejmě se ho budu ptát i na jeho názor na obsazení příčov. Právě protože tam v loni byl. Takže vážení přátelé, to je ode mne ze studia Beta pondělí všechno. Já se s vámi loučím. Přeji vám, aby se vám další pořady, myslím, že teďka by měl být pjakin, tak věřím, že se vám bude líbit. No a zítra se budu těšit opět naslyšenou nejdříve v 17 hodin při dalším díle pokračování čtení knížky Tyla od Charlesa Charles de Costera Tylu Lenspiegel protože totiž to je knížka ze 17. století, popisuje události v 17. století, ale, a proto jsem se rozhodl ji číst, ona věrně popisuje to, co se děje v současné době tady v Evropě dnes. Když pozorní posluchači tam ten ekvivalent určitě znají nebo vidí a proto jsem se rozhodl to číst. To je ode mě už úplně všechno a přeju dobrou noc.